přibývá. Máma lásky znám, jak když jí dám. Slza prolitá, úsměv rozsvítá, a pak rada zní, Ježi, počkej s ní. A mám zvoučí panenky v ráji a s kým si tam hrají. A mám, a kdy přijde ten princ pro mě k nám. Dnešnímu ústavu kolenců poskytujeme tu nejlepší péči, jak venózně, tak intravenózně. Po synkluoktomích a pedektomích jsou velmi spokojení, léčí se nám i recidivy. V podstatě léčíme všechny problematické choroby psychického rázu. Pokud ovšem má pacient třeba nějaký problém s nějakým mentálním postižením nebo s recidivou nějakého problému. Teď si dáš